být jako přijat nakonec na svého soupeře po téměř dvouhodinové bitvě nestačil. Tak co k tomu zápasu říct? Tak nevím, no, nezačal jsem špatně. Vlastně vedl jsem 3-1. Pak jsem trošku jako začal hrát pasivněji, nevím, no, bohužel to otočil. Z toho 4-5 jsem udělal zbytečné chyby, prohrál jsem si servis, no, takže 4-6. Druhý set jsem hrál víceméně celý dobře, 5-1, no a vlastně 5-7, no, takže ze 3 set bolů. Tam už jsem trošku znervozněl, šel jsem trošku do pasivity a to rozhodlo, no. A co se v tom druhém setu za toho stavu 5-1 přímo stalo? Jak říkám, začal jsem hrát pasivně, trošku jsem přestal hrát tu svoji hru, co jsem hrál předtím, více do backendu a bohužel jsem, jak jsem to hrál kratší, tak on se rozehrál, neměl moc co ztratit a pak jak jsem si prohrál vlastně první servis, tak už se to trošku znervoznělo a tak dále a potom samozřejmě 5-5 a on už byl na koni a už to dohrál, no. Po téměř celou dobu zápasu je mě pršelo, mohl to i tohle být faktor? Ne, to vůbec ne, tohle jsem si vůbec nevšímal. A jaké budete mít další plány, ne? Jaké další turné pojedete? Tak ještě zítra hrajeme debla, takže pořád tenhle ten turnaj a další týden vlastně do Ústí, ale teďkom jak říkám, toho debla.